Kousek od Osvětimi a dneska jsme v největším zábavním parku v Evropě, Energalandie. Je tady asi 20 horských drát a my je všechny hodláme vyzkoušet. Se těším nejvíc. Jo, jdeme na to. Na tohle jsem se těšil celé léto. Na růžky tu každý kašle, takže je tu pohodička. Je tady asi 180 atrakcí a my je hodláme projít všechny. Na každou atrakci musíme stát půl hodiny ve frontě. Na každé atrakci budete pěkně mokří. Teď půjdeme na horskou dráhu formule, pojedeme hlavou dolů. Je to tady fajn, určitě doporučuji.
ty bojíš se? Ani náhodou, bude to super. Trošku bojím, ale jdu na to. Tak doufám, že si poslední dráhu užiju. Jasné!